Ty na zábradlí. Další. Další. Tady, rovnoměrně. Do fronty. No, ty jsi krásný. Lístku. Jsi po lístku. No. On to blouže, ty pařádky. Ty způsobně si berou, vidět. No, horor ptáci. Jsi vypadala jak bydýlko. No, jako pařec. No, no, no. Tady jsou tam hodně hodně, kolik už tady je. Jo, mňam, mňam. Ještě z ruky. Dávej mu z ruky. Já mu nedávám z ruky. Já budu se jak bydýlko. Hoď mu to. No, Alenka chce, aby si sedl na ruku. No, ale to propadlo někam. Oni si to seberou, hele, tady dole. No to chydají za letu docela slušně. Ty nožičko mám mrzlý. Pozor, Maco. Pojď, pojď, pojď. Pojď, hopity. Neházím to tam, stávím to na zábradlí, kulturně. Kulturně. Pojď tady, hopi. Pojď, hopi ty. Tady, tam. Hezky do fronty. Já jsem viděl to. Ne, tu má. Jsem si to barali tebe. Co pouštíš jako draka? Pojď, na, tady. Pojď, pojď. Pojď, honem. Pojď. No. Jo, zjist, ono mu to uvítlo. To ještě nějaký mladej. No. Ještě mám poslední ten. No to. Tak. Mňam, mňam. To máme jít do sobáčku, podívej. Mm. Pojď mi se na ruku. Tak já, to se ještě bolí. Už nemám. Už nemám. Máte ještě?